Když si prohlížíte krásně nakreslený obrázek, říkáte si vždycky, že tohle by se vám nikdy nemohlo podařit. Ale ono to prý není zase tak složité, jen vám někdo musí přesně říci, jak na to. Přednáška s názvem Kreslení pravou mozkovou hemisférou se konala ve čtvrtek 1. října v přednáškovém sále Městské knihovny Tišnov. Lektorka představila kreslení jako nástroj, pomocí něhož dochází k odbourávání obav, vylepšení sebevědomí a také se touto metodou zbavíte starých zažitých modelů myšlení. Ten název té metody kreslení pravou mozkovou hemisférou, on není úplně přesný, protože ono nejde kreslit jenom pravou hemisférou, my pro kreslení potřebujeme obě dvě hemisféry. Ale ta pravá hemisféra, ona je specifická v tom, že nám pomáhá věci jakoby správně navnímat, správně je vidět, správně je jakoby vidět z hlediska světla, z hlediska barev, z hlediska tvaru. No ale levou hemisféru potřebujeme pro kreslení k tomu, aby nám v podstatě pomohla s tím ty předměty, které chceme dostat na papír, proměřit. Zhruba 20 zájemců o tuto nevšední metodu se z úst lektorky dozvěděli, jakým způsobem probíhá třídenní kurz. Na názorných ukázkách od absolventů kurzu bylo jasně vidět, jakých pokroků členové dosahovali od prvních nesmělých a nezajímavých pokusů v prvním dnu až po opravdu krásné kresby ve dnu druhém a hlavně třetím. Metoda prý funguje úplně na každého, nezáleží na pohlaví ani na věku. Pokroku lze dosáhnout i takzvaným samostudiem, ale přesto se více doporučuje práce v kurzu a ve skupině. Je lepší i do té skupiny, protože za prvé vy tam máte vlastně ty 2-3 dny úplný klid sám pro sebe. No a máte tam odborné vedení a hlavně skupina jako taková je obrovský jako podpůrný prostředek. Protože my doma, když se dostaneme při kreslení do takových svízel, že máme pocit, že to vypadá špatně, že to nikdy nedopadne, že to nebude hezké, tak v ten moment vlastně my se nacházíme až v takové někdy beznaději a nemáme už chuť ani sílu sami pokračovat. A tím, že ty kurzy jsou vlastně ve skupinách, tak tam většinou, když takhle lidi sedí vedle sebe, tak oni se to velice chválí navzájem. Nebo studenti se takhle vždycky jako rozhlídnou, což je jako velice hezké. A říkají si, jej, da těm to jde a mně to nejde. Jo? A tak se zase jako rozjedou. Jo? A za chvilku tenhle ten pocit přijde zase na někoho úplně jiného na druhé straně. Jo? A vlastně ta skupina nás jakoby udrží právě v tom úsilí ten obrázek dotáhnout, protože tohle to nás vlastně nenechá, aby my jsme byli ti jediní, kdo to nedokončíme. Jo? A oni to dokončí všichni. No. Pokud se tedy chcete zdokonalit nejen v kreslení, ale i proniknout do tajů vlastního myšlení a uvažování, máte samozřejmě možnost. Této problematice a výuce se lektorka Martina Šopfová-Bajerová věnuje již 5 let a podle jejího vyjádření z té veliké spousty lidí, kteří se do kurzu přihlásili, nedokončili pouze 2. A to ne z důvodu, že by se nedařilo metodu uplatnit, ale prostě z osobního rozhodnutí.